další kluky, který se své rekrutuje, tady Kuba Venco a podobný ostrostřelci a taktéž, a tomu jsem speciálně rád, zapojíme na Matěj v scéně. Protože se věnuje Airbrashi, každopádně máme tady Bennyho, sympatiák, který je tvořit Richard Kušo, z Průměklova, Campbell, Kuba Venco, lídr, Patrik Gažo, což je týpek, který jdou, ale sofiska by byla předána rukopisu, který psal právě lídr, tak doufám, že to je všechno v pohodě, když ne, no tak smůla, o nic nejde. A bude hodnoceno. Žádný stres. Jsme rádi, jak se to motá makovicí.